Dopravní podnik požádal organizátora dopravy Ropid o omezení linek MHD z důvodu nedostatku řidičů autobusů. Ropid o požadavku informoval v tiskové zprávě, vydané minulý měsíc. Podle informací Metrobusu, Ropid navrhl dopravnímu podniku místo omezování postoupit 2 až 3 linky jiným dopravcům, kterým ještě zbývají jiné kapacity. Dopravní podnik však možnost předání jakýchkoliv linek jiným dopravcům razantně odmítl. A to dopravní podnik dostává od města veškeré linky na základě přímého zadání, na rozdíl od soukromých dopravců. Pokud jiný dopravce nezvládá zajistit nasmlouvané výkony, přicházejí pro něj citelné sankce. Proto se dopravci s pomocí organizátora snaží zajistit náhradu pomocí subdodávek. Podle nových smluv, uzavíraných na základě výběrových řízení, by měly být sankce za neodjeté spoje ještě citelnější. Jejich účel je totiž především preventivní. V posledních letech se někde stávalo, že dopravce raději vědomě nevypravil spoj a zaplatil sankci, než aby řešil odpovídající náhradu. To by se nově už nemělo vyplatit. Správný postup by měl být takový, že dopravce, který si je vědom, že nemá dostatečný počet řidičů nebo vozidel a není schopen ho dlouhodobě řešit, se vzdá této linky a ta poté může být předána jinému dopravci nebo znovu vysoutěžena. Městem vlastněná akciová společnost má ovšem značné výsady. A tak město uvažuje o absurdním kroku. Omezit některé linky, protože dopravce, který o žádnou linku nemusel soutěžit a dostávat takové dotace, o jaké si požádá, nedokáže sehnat řidiče. Přitom existují dopravci, kteří by několik linek za stejné peníze, jako na každý kilometr dostává dopravní podnik, rádi provozovali. A jedná se o dopravce, kteří žádné výpadky spojů nemají. A naopak, někteří ještě zaskakují za ostatní. Důležité je říct, že se jedná o dlouhodobý problém, který se neustále zhoršuje. Nedaří se sehnat mladé lidi na profesi řidiče a bez větších systémových změn je tento problém velice těžko řešitelný. Jakékoliv omezování proto není řešením. Je to krok velice krátkozraký. Dnes omezíme spoje s malou vytížeností, za rok dojde na ty vytíženější a pak na ty ještě vytíženější. Přitom je dnes životně nutné veřejnou dopravu výrazně posilovat. Pokud se ale nepodaří prosadit, aby lidé více cestovali MHD a méně autem, dojde v Praze brzo k ještě většímu silničnímu kolapsu. A proto se ptáme, jak je možné, že dopravce, který přiznává, že není schopen plně své závazky, se může diktovat, jestli je může zajistit někdo jiný. Proč, když jeden něco nezvládá, nemůžou dostat šanci ostatní? Proč nejsou podmínky vyrovnané? Dopravní podnik má v posledních dnech značné problémy s výpadky spojů. Proto je poměrně logické, že požádal o pomoc organizátora dopravy. Ale o špatnou pomoc. Přitom například společnosti Arriva, Valenta Bus, Martin Uher nebo Baroneto vyjádřili zájem o převzetí několika linek provozovaných dopravním podnikem. A kdo na tuto špatnou pomoc doplatí? No přeci ti, kvůli kterým je MHD zřizována, tedy cestující. A po každém snížení kvality MHD následuje přesun lidí do aut a díky tomu narůstá zpoždění MHD a další snížení kvality. Poté už se tento stav hodně těžko vrací zpátky. Proto tímto komentářem vyzýváme zodpovědné osoby na magistrátu, v dopravním podniku a v Ropidu, aby přestali snižovat úroveň MHD tím, že budou poslouchat, co si dopravní podnik diktuje. Cestující vám určitě poděkují. Stačí jen trocha odvahy.